Ahoj lidi, já vás zdravím u nového let's play z hry Shakes and Fidget. Jsem nový let's player, takže doufám, že se vám budu líbit. Tak jdeme na to. Tohle je sfgame s4.cz. Tahle postové expina od začátku. Moc jsem neprotáčel o víkendu, ale tak to doufám nevadí. Trošku se vylepšíme a asi jdeme do arény. Trošku lagy mám, promiňte. Pěkný kritik. Vyhrál jsem, teďka jdeme na podzemí, ale tady to vypadá na běh na dlouhou trať. Takže jdeme na to. Pěkný kritik. Ještě kritik. Pane bože. Škoda, skoro jsme ho dali, už mám hlídku. Či si rozkliknu můj druhý účet. Taky na S4. Tady už mám taky hlídku, ale bohužel mám už nemám zrcadlo, takže nemůžu jít ani do podzemí. Tady mám 4 epiky zatím, nevím, budu si to šetřit a stejně bych řekl, že je budu muset prodat. Tak já zruším hlídku a půjdem do hospody. Metal Angel, kouzelník, krásný kritik. Suverénně jsem vyhrál, vylepšíme se a jdeme do podzemí. Tady otočím na vledu, protože je nejmenší level. Ježiši, vyhnutí, pěkně. Kritik. I vyhnutí. Zas vyhnutí. Zablokováno. Pěkný kritik. Pěkně. Zatím teda. No ale to asi nevím. Pěkně. Pěkně. Sakra. Nevadí, tak dáme si hlídku. Asi takhle. A ještě půjdu na jeden účet. Na S6. A nebo ne. Já už to dneska ukončím, už se mi chce spát. Takže ahoj.